Spíš věcně, pochopil jsem teda správně, že když skončí Time for Sport, tak Dukle dostane za stejných podmínek nájem, co měl od Time for Sportu, nájem od městské části pod Rožmory, od městského majetkové plné kosy. Za stejných, úplně stejných podmínek. To je technická, nevím, jestli na ní reagovat, ale... Já na ní klidně odpovím. Pane Hrabale, nevím, co bych vám mohl slibovat, protože já absolutně neznám a nikdy nám nebylo umožněno nahlédnout do účetnictví občanského sdružení Time for Sport, proto mi absolutně není známý, za jakých podmínek Time for Sport pronajímá Dukle Jižní město, areál Mikulova, mimo jiné areál městské části. Technicky pan doktor Kvítek.